Takže přátelé, zdravím vás DJ Stanley a chci vás pozvat už tuhle sobotu do zlínského Musiclandu na sněhovou party, která se uskuteční díky tady dvěma borcům. Čau tě, Mára, Peťa, určitě dobře znáte. Jelikož dělali kolik? Dvě? Povedené tři. Už tři. Tak tu třetí si nepamatuju. Ty jsi zabudol? Jsi byl pod barem, vole. Ty jsi chory? Jsem byl pri bare. Ty jsi byl pod barem. No a každopádně ta čtvrtá bude taky super, protože je tam spousta holek, spousta pití a hromada, ale hromada sněhu. Dvě sněžné děla. Které již dlouho nestříkali. Takže se vidíme 13. Pod barem. Za barem. Na záchode. V kundě. Kunda sem, kunda tam. Mohli bychom se sjíždět na konci. Já jsem se nevyslekl ani kurva. Jednou, vole, čekaj. Dobrá. Dost.